Tady jsem neodolal jedné věci, přece jenom ta událost s panem prezidentem na tom Albertově, kde mu ty lidi dali najevo, jak je naštval. Tam je strašně zajímavá jedna postava, který jste si možná nevšimli, abych na ní rád upozornil. To je tenhle muž, který se pak objeví. A to je ta fáze, kdy teda po prezidentovi bohužel něco vrhají ty rozčílený demonstranti. Ale zajímavý je, jak to řeší on, tak upřete si prosím na něj pozornost. Myslím si, že to stojí za to. Tak prosím. V době, kdy každý, kdo se účastnil podobné demonstrace, riskoval vězení, riskoval ztrátu zaměstnání. Nevím, kdo z vás nevím, co to byl. Já ano. Tak jako. Nejdřív jsem si říkal... Ono to vypadá, že má ty předměty na niti a vlastně ovládá, kam mají dopadat. No a teď si dáme ukázku takový typický český jadrnosti, kterou někdy rád nemám, ale tohle je okamžik, kdy se musím hrdě přiznat, nebo kdy se musím přiznat, že jsem na ní hrdej. Prosím. Foxy. Myslím, že jsme byli první na světě, kdo hromadně skandoval nešahej na to. A vejde to do historie téhle země jako něco unikátního, ale mně se to líbilo.